Z Turnova. Valtovu střelu a poté i Boháčovu dorážku vyrazil golman Mašín. V 56. minutě se vydal k sólu Boháč, obešel i xaverovského brankáře a do prázdné brány skóroval. Hosté vedli 1-0. O 7 minut později úřadoval Emil Hamár. Nejdříve jeho pokus Braniš vyrazil a hlavička skončila na břevnu. Domácí srovnali 18 minut před koncem. Míč přistál na ruce Studeného a sudí Jára odpískal penaltu. Pokutový kop proměnil Ondrejčík. Xaverov Turnov 1-1. Thank you.
Do první šance už v 9. minutě. Bedrichův centr ale nedokázal využít Jurenka a Verbíř mířil vedle. Další příležitost zahodili domácí ve 33. minutě. Mikiska minul před prázdnou bránou míč. A tak, když nebyli schopni dát gol domácí, ozvali se hosté. Boháčův centr poslal za Jelínkova záda hlavou Zelenka 0-1. Teplice srovnali až v 72. minutě. Verbíř si kličkou přehodil míč na pravačku a překonal Braniše. Domácí si zajistili vítězství až 7 minut před koncem. Braniš nedosáhl na střelu střídajícího Brouma. Teplice Turnov 2-1. Go, go, go!
Come on!
Thank you.
Kondo, Chán a Kryl to měl dost a to. 20. minuta utkání, 20. minuta utkání FK Chlebošany, SK Český Rád Turnov. Domácí hráč číslo 7, Martin Kulhánek, je domácím prvním úspěšným střelcem. 20. minuta utkání FK Chlebošany, SK Český Rád Turnov, 1-0. A já samozřejmě také pochválím za nevědomou 17. Thank you.
Thank you.
Thank you.
to odpovědně bylo tři a kruva přesnou.
V 16. minutě. Kufa ideálně uvolnil Červenku a ten odcentroval přímo na hlavu nabíhajícího Sanického. Druhou branku přidal po spolupráci s Hlahulkem Červenka. Ještě před přestávkou si Pecha pohrál s turnovskou obranou, přihrál volnému Soldánovi, který rozvolnil síť po třetí. Domáci se radovali na začátku druhé půle, to do černého mířil opět Sanický. Na konečných 5-0 pro Uherské Hradiště uzavřel v 90. minutě střídající podaný. Thank you.
Thank you.
Come on!
Ready!
ještě. Tam, tři, za tebo. Ale. Ale ho tam. Hej, fajno. Ready?
Thank you.
Vážení spolupracovatelé, skončilo by se to utkání za 14 dní.